Ahoj, já bych vám chtěla dneska ukázat tuhle tu novinku od Captain & Sun z kolekce Loya. Tenhle ten batoh je v takové rezavé červené barvě se zlatým zipem a zlatými doplňky. Je ze syntetické kůže, je krásně zpracovaný. V podstatě je to takový malý hranatý batoh, který svým způsobem má nahradit kabelku. Je to takový nový trend a mně se v celku tenhle ten trend líbí, protože když se podíváte dovnitř, tím prostorem určitě kabelku nahradí.